Určitě jsem byl rád, že se to podařilo vyřešit takhle rychle, protože ze začátku to vlastně směřovalo spíš tomu, že bych tady nastoupil až od léta, takže kdo ví, jak by to se mnou v Opavě ten půl rok bylo a takhle jsem určitě moc rád, že se můžu připojit už teď v lednu tady za klukama. Těžko říct, no, spíš jako ani takhle ne, je to určitě pro nás nebo pro mě jako lepší, že vlastně pocházím odsud tady z toho kraje, takže jsem se přiblížil domů, tak v tomhle ano, ale víceméně už jsem si odvykl, že jsem tady dlouho nebyl. Tak hrálo to roli v tom vlastně, že to je blíž, s rodinou to máme vlastně k obou prarodičům nebo takhle k babičkám, takže v tomhle to bylo určitě pozitivnější a proto i ta volba padla sem. Byla to jedna z variant, úplně v Bčku asi ne, bylo mi přislíbené, že bych normálně zůstal v kádru A týmu, ale ta minuta už by nemusela být taková, protože vlastně jsem ten svůj odchod avizoval dost dopředu, takže tam nedokážu říct, jak by to vypadalo, i proto jsem rád, že přestup proběhl už teď. Tak asi by nějaké jiné možnosti byly, ale vlastně Zlín a pan Grigera přišli vlastně s jasnými podmínkami, které jsme vlastně začali řešit nějak hned, jak by se to mohlo udělat a to mě oslovilo, takže víceméně jsem řešil jenom Zlín a byla to pro mě priorita. Normálně jsem trénoval vlastně v Opavě, takže jsem se připravoval, jak kdybych tam měl zůstat, akorát jsem tajně doufal, že už se to stihne udělat teď v zimě. Tak jestli jsem schopný, to nevím, ale určitě jsem vlastně povoláním stoper, takže konkurence tady určitě vnímám, že tady je, ale víceméně to je prostě všude, takže budu muset ukázat, že na to mám hrát a uvidíme, jak to bude. Jenom tak letmě jsem ho potkal, když jsem měl asi 13-14 roků, si pamatuju, takže jenom takhle letmo, ale víc osobně se takhle neznáme. No, je to tak vlastně, ta jarní čas, je to hlavně boj, protože ten spodek, i když ta rezerva nějaká tam je na ty nejnižší pozice, ale tam vlastně každý domácí zápas si myslím, že bude rozhodovat, takže hlavně se skoncentrovat na ty domácí zápasy, ty budou určitě důležité to zvládnout a snažit se odpoutat co nejdřív od těch příček, které by zaručovaly tu baráž a pokud možno se nejlíp dostat do té prostřední skupiny. Tak nad tím jsem úplně nepřemýšlel, ale ta varianta tam pořád je, že se s něma potkat můžeme, tak když to bude, tak to je prostě fotbal a teď už kopu za Zlín, takže budu se snažit natáhnout sérii, která ve Zlíně je hodně pozitivní vůči Opavě. Vybral jsem si dvojku, myslím si, že by mi měla být přidělena. Ježiš, tak to asi ne, jako nováček, nevím ani, co mají kluci ve zvyku tady řvát po zápase, tak tady to nechám určitě na někom jiném. Dnes jsem už absolvoval dopoledne trénink s klukama, takže ode dneška normálně trénuju. Tak je to pro mě určitě příjemná změna, tak jako určitě pro ostatní, takže těším se na to, určitě se tam žiju víc s kolektivem, takže jsem rád, že se to vlastně stihlo udělat tady před tím soustředěním, kde budeme všichni pohromadě. Tak z těch zápasů se Zlínem bylo celkem dost, ať už vlastně to bylo od toho finále poháru, tak vím, že umí vytvořit taky výbornou kulisu, takže těším se na domácí zápasy a až zase vyběhneme a budou nás moc podporovat, takže na to se taky hodně těším.